v pohodě? Kde je drak? Počkej, jaký drak? No já jsem zakop v okořen a ztratil jsem svého draka a nutně ho potřebuju najít. Znám někoho, kdo nám pomůže. Ahoj, představuji vám vašeho nového člena týmu, Medkida. Pojďte, já jsem ti jedné ležce. Děkuju. Čau, já jsem Achim. Čau, já jsem Nikel. Čau, já jsem Emily. Medkid hledá draka, takže mu ho pomůžeme najít. Nemáte někdo nějaký nápad? Vítr mě říká, že by drak měl být tímto směrem. Co zas chceš? Zaslechl jsem něco o drakovi. Drak? Tady? Sežeň mi můj tým, bude se nám ještě hodit. Dobře. Poslouchejte, Medkid hledá draka, ale my ho najdeme dřív. Jdeme. Pojď. Kam to vlastně jdeme? Sakra, už jsou tady, jdeme! Můj drak! To jsme se sem tahali kvůli tomuhle krávu? Ne, to je šut! Na ně! Počkej, kamenušky, papír, teď! Jsme spolu! Zase se mě zklamal. Dobrý? Kde je drak? Tady má drak.